Rekonstrukce Tršova mostu by měla být s ohledem na aktuální stav prací dokončena v termínu, tedy na konci letošního roku. Prohlásil to ve středu odpoledne mistr stavby Petr Bezruč poté, co zde proběhl další inspekční den. Harmonogram byl kvůli složitosti bouracích prací posunut zhruba o týden, což však nepředstavuje problém, neboť jiné práce byly zrealizovány v kratším termínu. V těchto dnech je již celý most pokrytý vyrovnávací betonovou vrstvou. Na litoměřické straně byl včera osazen první mostní závěr. A dělníci zahájili kosmetické úpravy betonu. Na želetické straně jsou dokončovány práce na obou inundačních mostech. 6. listopadu budou obě mostovky dokončeny, včetně mostních závěrů. S ohledem na blížící se zimní počasí se chodci ptají na zachování průchodnosti mostu. V tuto chvíli je reálné, že alespoň jedna strana chodníku by mohla být dokončena tak, aby mohla být využívána. Pro jistotu ale zůstane zachována i současná provizorní lávka. V případě potřeby budou její schůdnost a údrž. Zajišťovat technické služby města. K průběhu celé stavby a aktuálnímu stavu vám brzy přineseme podrobné informace.